Ahoj děti, podíváme se na stranu 43. Je nadepsána finanční gramotnost a přečteme si úvodní žlutý rámeček. Padělání bankovek je zhotovení napodobenin bankovek, například kopie. Padělání bankovek je závažný trestný čin a hrozí za ně dlouholeté tresty vězení. Hmm, takže se podíváme na první cvičení, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda se jedná o padělání bankovek. No, tak to bude nejlepší, když si na chvíli přerušíte video, projděte si ty výroky no a zkuste to rozhodnout, zda se jedná o padělání bankovek. No a za chvíli si porovnáme řešení. Tak co jste vybrali? Podíváme se na to. Někdo si okopíruje bankovky jen tak pro legraci. Ani pro legraci. Nekopírujeme bankovky. Někdo si okopíruje bankovky, aby se s nimi mohl vyfotit. No, ani tohleto. To taky je padělání. Někdo si vyrobí nezdařilou a nepovedenou kopii bankovky. No proč by to dělal? To nebudeme Padělat bankovky. Někdo si okopíruje bankovky, aby s nimi mohl hrát hry. To si může udělat nějakou napodobeninu, nebo jenom si napsat na kousek papírku číslice. Tohle je taky padělání. Někdo si zhotoví kopii bankovky, aby s ní mohl platit. No, tak to už vůbec ne. Takhle podvádět. To je opravdu to nejtrestnější. Já, tak tady je všechno padělání, je to tak? Hmm, je to tak. Takže ani pro legraci, ani fifotit, ani když se nám to nepovede, ani pro hru, no na to, aby jsme s tím platili. Takže tohle všechno je padělání bankovek.